Zdravíčko dámy a pánové, já vás opět zdravím u mého dalšího videa a dneska si dáme první ježdění tohohle roku. Jsem tady s Davidem Krtkem, neboli Happy, který vám tady ukáže dneska taky nějaký tričky, ale už jede kluk. Dávej. Jasně. Tak a ukážu vám, jak to tady vůbec vypadá, takže jdeme na věc. Takže teď tady stojím na centrále, jsem tady s Davčou. Tak a to je vlastně celá ta centrála. A tady máme, tady jsou taky dva skoky, lavice. A takhle je ten hlavní okruh vlastně. A pak je tady ten menší, tam je vlastně esíčko a tamhle je malá klopenka, no. Takže jdeme si to ukázat. Tak jsem tady na startu a výjíždíme. Tak manuál, takový table, skok. Máme to rance, na lavice. A teď jdeme do té malé sekce. Tak, a to je celý pan. Tak a kolik tě je, Davčo? 7 let. Tak to se jistý. Dám si tu pěstičku. Jasný, dobrý. Tak zdar. Tak, teď jedu tady za Davčou. Takže koukejte, jak to dává. Super. Tak a teď jdeme na lavici na druhou stranu. Tak Mr. Happy už jede. David, Davčo. Dobrý polet. Tak a teď si dáme vlastně přes ten hyb pár záběrů, takže doufám, že si to užijete. Cože? Čau brácho, líbí se ti tady? To je dobře. Tak přišel tady s tím Mr. Honzič. A manuál, yes! Je to tam. Tak Honzič už tady frčí. Tak dávej Honzič. Yes! Mňoukačka. A kdo přijel? A Mr. Bekáč, zdravíčko. Čau. Zdravíčko. Tak dávej. Yes, keč, ale dobrý, jo. Dobrý. Z první. No, píčo. Tak start. Takže jedem. BMXová sérka začíná. Disaster. A dávej, bejku, dávej. 108 jde. Jedem. Yes. Skeče, ale uznává se. Tak tohle byla sérka za 30 bodů. Bekáči, děkujeme ti za to. Jdeme to opravit. Aj, crash. Yes, tak to bylo nejvíc. No, takže teď si dáme tady sérku ve streetové zóně, takže jdeme na věc. Takže v rádiu, Disaster a pak 108. Na tomhle divnou věc. Zkušeně. Ano. Povolala brzda. Ano, chtěl by to dotáhnout. Můžeme. Tak je vejbra. Ty vole. Ty krávo. A dodej boku. Tak je to pobavilo. Ready? Yes. Tak teďka já se opět točil, že čuji takhle nahoru. Tak to bylo hodně blízko. Tak další pokusy. Aj. Jedem. Aj. Nevadí. Hrozně brzo. Ale už to není opravdu daleko. Ano. Tak tohle je zástupce BMX. Zajčově. No.
Tak necháme chvíli vychladnout bekáče a jdeme si to zkusit. Masterchef. Vole. Masterchef. A tohle byl Honza Huml. Ano. Takže jdeme si dát 3 šedé. Ano. Tak, další pokus Honziceho manuálu. Aj. Tak, další pokus. Jedem. No balls, já to říkal. Tohle už šlo, tohle bylo dobrý. Tak Beko jde svůj signature trick. Kenken. One foot kenken. Yes. No footík, yes. Tak teď si dáme tamhle sklopy do klopy, Tráňo. Jau. Tak tohle by byl dneska konec. Mně to dneska stačí. Jede traktor znovu. Tak dneska by to stačilo. Doufám, že jste si to užili. Jestli jo, tak dejte like, koment, odběr, sdílejte to kámošům a vidíme se u dalšího videa. Díky, čau.